jsem další videa a tentokrát tady máme začátek úplně nový takový miniserie. Ano, přesně tak, jak to by to tady momentálně řekl. Nevím, jak to mám jinak popsat, nicméně ta miniserie se začne jmenovat Vánoční výzva. Ano, je to něco podobného, jako jsme měli předtím svitou, jakou tu olympiádu v létě, pokud si pamatujete. Samozřejmě, yeah. Nejsem mluvit, jenom by the way. Ahoj. A dobrý den, neřek, že jo, když tady už dvakrát zmiňuji. Nicméně, je to úplně stejný případ, jako jsme měli opravdu s tou olympiádou předtím. Jde vlastně o to, že teďko momentálně 7 dní od dneška, což dneska je sobota, do příštího pátku budeme vydávat každý den nějakou minihru a vždycky to bude o tom, že dáme si mezi sebou taky souboj a kdo vlastně ten souboj ten den vyhraje, tak tomu se přičte bod. A na konci si spočítáme všechny body a řekneme si, kdo vyhrál. Jsem docela zvědavý, jak to poprvé dopadne, protože minule to dopadlo tak, že vyhrál Vita a dopadlo to tak, že to vyhrál úplně o jeden bod, úplně těsně. Bylo to strašně těsně. Jako... Vím, že všichni se to hrotili, prostě jste říkali prostě, tyjo, proč nevyhráváš ty? A pak, když jsem začal vyhrávat já, tak proč nevyhrává Vita? Prostě, já vím, že vám to strašně líbilo a zároveň jste psali i do komentářů, že chcete, aby jsme občas udělali nějakou takovouhle podobnou zase minisérii. Takže já doufám, že se vám tohle minisérie bude líbit, budeme moc rádi, kdybyste hodili nějaký like na podporu té série, na ten začátek a doufám, že vám, že budete sledovat tuhle tu minisérii a no a poprvé, aby jsme začali dneska nějak a dneska začneme minihrou Present Rush. My jsme to popravdě před chvilkou Svitou tady hráli, jde vlastně o to, že my budeme vytvářet dárky. Každý sám za sebe budeme vytvářet dárky, vlastně popravdě nás tam bude trošku víc, jelikož nebudeme hrát jenom my dva, nicméně jde o to, že my musíme sbírat nějaký palivo, musíme sbírat uhlí nebo nějaký dřevo. Podle toho, co seberem, tak to hodíme potom do bedny nebo do pece a z toho se nám vytvoří dárky, pro Santu samozřejmě. A kdo vyrobí samozřejmě víc dárků, tak ten vyhrál. Takže poprvé, já si myslím, že se vám to bude líbit, je to taková originální mini, a ještě jsem to popravdě nikde neviděl, krom tady CubeCraftu, no, takže tak. Tak jo, my se tady připojíme do minihry, no minihry a jdeme na to. Fajn, jsme teda v minihře a vy tady tamhle naproti mě, já ho vidím úplně tamhle v dálce. Nicméně, jak můžete vidět, máme tady takovou malinkatou továrničku, potom vám to ukážu, nicméně teďko musíme jít rychle sehnat nějaký to palivo, protože bez toho se nám nebudou vytvářet dárky. Samozřejmě, když vás někdo bouchne, pozor na to, jo, když vás někdo bouchne, tak vám sebere všechno palivo a vy pomusíte všechno se sbírat se zpátky znova, takže... Jenom bych dal takovou suvku předtím, než jsme si to s Vendelem zkoušeli, jo, teďka, já jsem hyper, první hru jsem vyhrál. Je to pravda, vy to vyhrál, takže dneska to bude těžký souboj. Já poprosím. Sakra, co to, kámo, ne, blindness ještě, na jednu sekundu, dobrý. Dobrý, fajn. Kámo, hej, já jsem první. To, fakt? A jo. Kámo, to musím udržet, ještě mi řekni prostě, že si mě najdeš a bouchneš do mě, nesmíš nic. Ne, to já neudělám, a já furt padám, kámo, já furt padám, ty furt padáš? Fajn, to se mi líbí popravdě, tahle věcička, že by ta furt padá. Já už teda nejsem první je nějaký C Pro NL, evidentně z Holandska, nějaký Pro Master v Minecraftu. Já mu to jako nebudu brát, že jo, proč ne, že jo? Kámo, já furt brát! Jo, bude se tíže, vyhrávám na Vitou. Dobře, tady, popravdě, abychom to teda víc vysvětlil, tady máme teda workshop, ve kterém se nám vytvářejí dárečky. Samozřejmě ty dárečky se nám vytvářejí podle toho, kolik my tam hodíme toho paliva. Takže teďko, popravdě, já tam vždycky furt nějaký házím, nějaký bloky a podobně. A vždycky na každý tý straně se nám vytvoří nějaký ty dárečky. Teď jsem hodil teďko dva a vytvořili se mi dva. Super. Tak jo, tyjo, hele, jsem druhej, to půjde, já tomu věřím. Já jsem čtvrtý, já už tě doháním. Sakra! Tohle je špatný, kámo, tohle to ne. Přičkej, kolik máš bloků? Balíčku nebo dárečku? 23, já zapadl jsem zase. 20, popravdě, 25. Hele, popravdě, mohli byste... Jo, já padám! Napište nám dolů do komentářů, zda jste už normálně nakoupili nějaký dárky pro vaše rodiče, nebo jestli jste, no pro vaši celou rodinu, jestli jste nakoupili vážně už nějaký dárky, protože mě by to docela zajímalo. Já zase padám, kámo!
Já ještě nic. Ryb. Ty si furt nic ještě nenakoupil? Ne, nebo jako jo, něco málo mám, ale furt jsou prostě, furt je tam to hodně co chybí prostě. A nestíhá se to, nestíhá. No nestíhá, zvlášť když musíš ještě natáčet, pak musíš ještě do školy, vždycky úplně nejhorší na tom, že prostě musíš... Přesně tak. Vlastně celý den musíš být ve škole a pak ti řeknou, běž nakupovat dárky a... What? Hlavně to je kdy takový sakra? To, že jdeš... Hlavně to je takový, že do školy jdeš za tmy a vracíš se taky za tmy a jako upřímně... Mně se třeba jakože nechce kupovat dárky za tmy nebo tak, je takový prostě na nic. A, o víkendu jsem strašně línej, já prostě se snažím nějak co nejvíc odpočívat a dospávat celý ten týden a nejde to. No to mi povídej. No, nicméně, musím říct, že naše bitva se chýlí ke konci a padám zase. Dobře, naše bitva se chýlí ke konci, 4-3-2-1 a máme no, tady to vyhra. Finále. Jo. Já jsem třetí, Vita je čtvrtý. Takže, no ty jo, docela vodou zahle, asi o 40 skoro. Takže měl... pokud teďka Vendele no. vyhraje, tak vyhraje celý díl. Ne, to zas ne, neplbni. Dáme ne? si tak, no, uvidíme, minimálně 2-3 kola bych si dal. Možná uvidíme třeba okay. čtvrtý, uvidíme, jak na tom budeme. Tak já si myslím, že bychom mohli jít asi momentálně do dalšího kola, aby jsme věděli, jestli to náhodou nebyla jenom náhoda, nebo jestli to tak má opravdu být. Ok, máme tady další kolo, máme úplně jinou mapu, a tady úplně takový vánoční zámek, ne tady ty kráso. Oh, jo, no. Měli bychom do toho jít ty kráso. Oh, tady máme do své fleše, zajímavý skin. Oh, nějaký kol tady už mám, už to nahazujem. A počkej, jaká jsem barva? Já jsem mám jen modrá. Vždycky nedokážu rozpoznat, nebo ze začátku si nedokážete zvyknout na to, jakou máte barvu, když máte každou hru jinou barvu prostě. No je to taky zvláštní. Nicméně mohl bych toho flashe možná bouchnout, hele, počkej, já ho bouchnu. Dej mi už ty, to padá, už to padá. Ty tvoje věci, dej mi je. No tak. Nebo jak to se teda bylo předtím? Předtím jsme to tady hráli a vždycky do mě někdo bouchnul. A když do mě někdo bouchnul, tak mi sebral všechny věci, tak já nevím, jak to popravdě bylo, no. Jo, ty to taky tak funguje. Vlastně, oni ty věci vypadnou, než si ti hned objeví fermentáře, ale... A jo, jenom já jsem tady do ně fláknul a najednou mám kouk. Dobrý, tak jo. To se jako hodí, proč ne, jo? Tak jo, hele, chtěl by to nějaký... Je, vy teďko padal dole, že by děl. kámo, ale koukej na to, jsem třetí. Oh, já jsem pátý. Je, potřeb flashy! No, díky. Ne, jsem si spadnul! Sakra, kámo. To ne, kámo, to ne, ale. Mě se tady nic neobjevuje. No, tady mi to přijde, jakože ta mapa je docela dost velká, ale jako nic se tady neukazuje, tak je to docela špatný, no. Bylo to vždycky padalo před ten ostrov nebo tak a teď se to prostě vůbec nepadá, vůbec. Chtělo by to ty něco, když ani mi nic... A už mám nějaký bloky, tatara, dej to sem. Oh, ne, kde mám ty bloky? Kdo mi je sebral? Flashy, pojď sem. Ne! Ježiši, hej, ale tak tohoto fakt ne. Tohle je fakt špatný. A docela mě zase štve to, že zase se nám tady začínají padat ty bloky dolů, jo? To je... Jako dobrý halus, no. Frér za mnou přišel a že mi ukradne bloky. Ne. Já... Nic kam ne, já tady do něj... Vyflakám a ono nic a on si mě ještě flákne? Dej to sem. Díky za... Hej, on ty bloky nesebere? Ne, já furt mám. No tak mi to nepadej. Kámo, fakt je to teďka těsný až souboj. No tak, hop. Čekuj. Kolik máš? Ty máš 34 a 18! 30... Sakra. 39. Kde jsou ty věci? Kámo, já tady prostě přes ty věci přejdu a nemám ani prd. Já taky nemám vůbec nic, vůbec, prostě. Taková blbá ta mapa mi přijde hlavně, protože... Ta mapa je strašně blbá. Ta první mapa, co jsme hráli ještě mimo kameru, tak ta byla podobně ta byla... nejlepší. No, zas... What? Jenom? Dárek před sebou? Power up, kámo! Bow mám! Je, sakra, to se spadnul! Yes, vyhrál se! Jsem na tebou. Fuck, já jsem poslední! To je špatný tohleto, kámo, takže evidentně to možná byla náhoda, ale jenom možná. Takže dáme si třetí kolo, jsem docela zvědavý, jak to teď jako bude vypadat.
Fajn, máme tady další mapu a tentokrát to bude asi evidentně možná poslední mapa, protože je to teďko momentálně 1-1 a tato mapa je zase úplně jiná než předtím, takže jsem na to docela zvědavej. Jo, ale zase je taková... Možná tuhle tu mapu už předtím, teďka nad tím přemýšlím, ty jo. Mám pocit, že jo, ale možná? Tady je jenom 8 lidí. Čau, Vito. Je, čau. Tě přeskáču. Tak já půjdu tudy. Okay. Ej, jsou bloky! Já tě... Ne, nic nebude, Vito. Oh. Sakra, kde jsou ty bloky? Ne, oni by zmizeli, kámo, oni by zmizeli z inventáře, děláš si srandu? Jo, to je moje, mohl to tam hodit, jestli chceš. Já jsem to hodil. Tady jasno. Jako, mohl by být hodnej a hodit mi to tam, jako já bych ti to nebral za zlý. Nepočkej, jako... tu mapu jsme fakt měli předtím, kámo, to jsme měli jako první. Jo, já už si to nepamatuju, ale měli jsme ji na 100%. Ježíš, zase ne, plán dnes. Hej, kámo, nic nevidím. Oh, dobrý. Dobrý den. Tak jo, hele, musím říct, že teď se mi daří. Go, go, Power Rangers. Aha. Oh, what the fuck? Co? Mám explode bow. Ne! Nech mi to! Já jsem teď někoho světil. Vážně? Jo. Vůbec nevím, co to bylo, ale to super. Vyta se toho nebojí, nejpůjde všechny zabijí teďko najednou. Už hej, nemám. Hej, pojď sem, počkej mě. On se mi to nechce dávat zase do inventáře. Ne, padám! Kámo! Oh, pojď, padej dolů. To se mi líbí, Vito. Mě ne. Jsem stále nad tebou. Ne, padám! Sakra, ještě, tak se spavně, sakra už! Dobrý, kámo, to půjde, já tomu věřím. Ne, kdo mi tady bouchá? Já ty věci potřebuju tam dát! Jsem možná já. Jak vážně. Tady takový, já tě viděl, jak jsi spadl, kámo, zase. Ne! Taky! To si děláš srandu, opáš 55 a 49. Cože? Tak špatný, teď. Dá spad! Tohle špatný. 67 mám. Teďka každý blok se hodí, úplně každý. No ne asi! Prostě to tam prdní a dej mi ty bloky, sakra. Ne! Ne! Kámo, ale no tak, ty máš o 10 víc. Hej. To je špatný. Oh můj bože. Jo. Pojď. My to dáme, pojď. Ne. Nedáme mu nic nadarmo, vůbec. Kámo, o 10, děláš si srandu. Bum, poslední goal. To yes. Je špatný, kámo, to je špatný. Kámo. Tady někdo píše ja. Jaký děvčouři už tady zase je. No kámo, tohle byla opravdu fousty, kraso. Tohle bylo hodně těsný, poslední dvě hry těsný. Byly hodně těsný. Ty kráso. No okej. Tohoto evidentně bude asi konec dnešní videa. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, už samozřejmě hoďte like, určitě se koukněte na video v kanál, který máte v popise videa. No a doufám, že budete tuhletu sérii sledovat, protože bude to prostě takový hodně vyhrocený zase, já už to, akát vás prosím o to, nepište nějaký hejtovský komentáře pod tohoto video, protože je to pak takový trošičku, je nám to zároveň líto, že třeba budete nadávat na toho druhýho, něco takového. Kazí to tu klidnou vánoční atmosféru. Přesně tak, kazí to prostě vůbec takový ten pocit i z toho videa, i z té vánoční atmosféry, že od toho tady nejsme, aby jsme se tady přece hádali. Takže jo, to bude asi všechno, doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se zase zítra u další minihry a těšíme se na vás. Tak jo, čus! Ahoj!